Vážení, já vás vítám na 31. ročníku Salimi. Jo, my jako firma Interlacto jsme letos dostali jedno ocenění. Byl to sýr Václav, zrající sýr Václav o velikosti cirka 450 gramů, jo, v novém balení. Samozřejmě balení takové, které dává tomu sýru, že ho získá transparentnosti, nějakou přidanou, vyšší přidanou hodnotu. Dále jsme tady prezentovali naše nápoje na mléčné bázi, to je Benefit Impulse a Benefit Yogi. Jo, oba dva tyto nápoje jsou na mléčné bázi. Pokud se týká naší činnosti zde, tak my samozřejmě od zahájení Salimi se zúčastňujeme tohoto salonu potravinářského již, dá se říct, 30 let. Rád bych připomněl, že hlavně se věnujeme zmrzlinovému tématu. Jak jste si možná všimli, vystavujeme tady 9 zmrzlinových strojů, který slouží pro zmrzlinu točenou a specialitou prakticky výrobní mlékárny Opočno je zmrzlina, čili vzhledem k tomu, že je to, když to řeknu, taková, bych řekl, stěžejní výrobní noha, tak samozřejmě se vždycky směřujeme v rámci Salimi na tu zmrzlinovou část. Jsme rádi, že vás můžeme přivítat na naší expozici, jo, a těšíme se, že vaše účast bude častá a že budete spokojení a že se rádi seznámíte s našimi novými výrobky.